Hej, kam policejní zátah, vole? Policajti. Čum, vole, mrtka dan. To dáš, pojď. Ty vole! Hej, piča, vole, tak to je nedrsnej, vole. Pojď to, kámo. Pojď to. Vole. Ty vole. Co se stalo? No, okrada se. No? Nebreš, ty jo. Tak proto mám rád. Dělej svoji práci. Tak to se bude chtěný. Ale. Díky na memo, na to auto, ne, kámo? No ty vole, total. Drsný. A matka brečí, ty vole. Jak ho to naštěl ten policajt?